všichni. Měla jsem za úkol vybrat si jednu pohádkovou knížku. Dostala jsem nápad. Ve škole se chystáme hrát tuhle pohádku jako divadlo. A já mám o ní knížku. O veliké řepě. Určitě ji všichni znáte, jak ji tahali ven. Baví mě a budu vám ji vyprávět. Nejprve dědeček zasadil řepu a zalil ji. Krtek, který tam bydlel, se divil, co mu to tam překáží. A raději se odstěhoval jinam. Jednou ráno dědeček viděl, jak je řepa obrovská. Zkoušel ji vytáhnout, ale nedokázal to. Zavolal si na pomoc babičku. Ta se také divila, jak je velká. S babičkou tahali a tahali, ale nedokázali to. Babička zavolala na pomoc vnučku. I ta se divila, jak je velká. Vytáhnout ji ale nedokázala. Zavolali na pomoc psa. Ani s ním však řepu nevytáhli. Zavolali na pomoc kočku. Ani s ní však řepu nevytáhli. Zavolali na pomoc myšku. Byla sice malá, ale silná. S ní už řepu vytáhli. A to je všechno. Krásná pohádka. Bylo to jednoduché, úkol pro mě byl lehký. Ještě vám ukážu ty hezké obrázky. Tohle je první strana. A tohle druhá. Ahoj!